No a sledovat srazí info, tam je toto a mě na Twitteru nejlíp, protože já to tam pastuju ty informace, protože samozřejmě Vojta Jína přiletí z Ameriky, ale nemá čas to organizovat, takže to organizuju já. A potom hlavně Google taky na to nemá čas tady, takže jenom nám zaplatí tady prostor od Hubu, to jako peníze nám dají, to není problém, ale nemají čas to organizovat, protože Filip Hráček, co dělá ten styk s developerem, organizuje nějakou velkou akci, takže nemá čas prostě na tohle. A já právě jsem chtěl využít Vojtu, on byl na WebExpu, měl tam krátkou přednášku o té staré verzi, ale jako málo času se to prostě využilo. No, takže jsem říkal, to chce využít prostě ty lidi, co v tom něco zkusili, právě zkusili si třeba ten Formcade, který je ten, ta základní aplikace v tom, kterou si každý může vyzkoušet, pokud tak projít ten tutoriál, jako ten je pěkně udělaný. No a právě využít tu jako nevýhodu. Já jsem k tomu přišel vlastně tak, že jsem dělal nějakou aplikačku a chtěl tam náš ten produkták tam chtěl nějaký historii prostě JavaScriptu, aby fungovala a takový věci. Tak jsem to napsal tenkrát, byl na kódu takový skvělý tutoriál na Backbone. Jsem to napsal v Backbone S. A vlastně jako říkal jsem, to je super, jako kdybych tohle psal v jQuery, jako má jako 10x tolik řádků a nevyzná se v tom nikdo a tak. Takže jsem to napsal v tom Backbone, říkal jsem si, to jsem borec a tak. To fakt dobrý. Fakt jako mě to docela bavilo. No a potom právě přišel WebExpo, tam Vojta Jína vyprávěl o tom Angularu, jsem o tom slyšel tenkrát poprvé. A říkal jsem, jo, ale na to se musím podívat, prošel jsem si tu základní aplikaci, ten Funket, ten všem doporučuju, kdo jste s tím nedělali, oni mají na webu tutoriál, titul, krok po kroku, prostě jak se s tím pracuje. A výhoda právě toho je, že ten v tom Angularu je ten two-way database, jo. Takže vlastně třeba v klasickém MVCčku máte ty data v modelu, ten kontroler a kompiluje se vám to do toho. Tady ne, tady je ta výhoda, že se to jako kompilují ty šablony a je tam potom vazba, cokoliv se zapíše. Cokoliv se zapíše do těch šablon, tak se vám zapisuje i do modelu a tak. Takže nemusíte o tom řešit, třeba já mám stránku, máme nějaké testy, jo, a v pravém sloupci máme výsledky těch testů. Takže když tady zaškrtneš, tak se to tady objeví, a ne, že bys musel mít on, tady jakoby submit, tady to zaškrtali. Ne, tady prostě je zápis do modelu a tady se čte taky z modelu prostě. Takže tím se to prostě spojí, jo. Je to jediná datová struktura. A to je hrozná jako výhoda. Oni mají vlastní templateovací engine, má prefix potom ng, takže se dají používat skvělý prvky jako ng repeat, který vám prostě vygeneruje celou sadu, třeba já nevím, LEček podle modelu prostě a tak. A dají si dělat vlastní widgety, vlastní HTML prvky, jo, což je super. My třeba jako máme, když si dáte na www.jobs.cz, tam máme nějaký, teď v té nové verzi betajobs.cz, tam máme nějaký přidávání nějakých akcí a takové věci. A tam máme vlastně zadávací formuláře a ty widgety, které jsou tam nějaký advance, jako s našeptávačem a nějaký další, to jsou všechno widgety v tom Angularu a dají se reusovat perfektně. Takže my máme na tom frontendu, máme nějaký backend na editaci, tam jsou taky, že jo, prostě když jednou to člověk dělá, tak to může perfektně reusovat mezi aplikacema a tak, jo, udělá si tu práci a jsou to vlastně jako třeba, já nevím, jQuery plugin integrovaný do toho, prostě nebo vlastně napsaný, prostě pohraje si s tím a potom to funguje. Ale jako pro stabilní, no, čekáme teď tu jedničku, je jako release kandidát dvojka během pár týdnů, jako se nedoporučovala ta předchozí, protože jako bylo hodně těch breaking changes, jo. S tou jedničkou už by neměli break, mělo by to být hodně stabilní. A tak funguje problémy s backendem? Tam nějak řešení? Perfektně, právě úplně jednoduše, jo. Pošleš prostě request a na tom backendu může být cokoliv. Node.js, PHK, prostě Ruby, to. Jde to tam jako stream, akorát v PHK jsme zvyklí třeba, že oni tam posílají post a jako myslíme si, že je to post, jo. Ale ne, musíte dát normálně get PHP dvě lomítka input, načtete si celý ten JSON, jo, a můžete si s ním dělat cokoliv. Jo, je výhoda, že tam můžeš poslat jakoukoliv strukturu dát, prostě cokoliv chceš. A my třeba to provozujeme s kaučem, takže my prostě to vememe, prdneme do kauče, fik, jenom takhle, jako ten je vyloženě jenom cache a proxy, to prostě to PHP a to tak simple prostě hrozně a většinu té logiky dělá všechno ten klient, jo, takže ty formuláře několika krokový, tohle,
dokonce tam máme třeba load obrázku, pořezávání v Canvasu, to prostě nic nebude síla, jo, prostě vůbec. Teď na těch nových prohlížečích nahraješ obrázek, oříznej si ho, prostě všechno v nějakým tříkrokovým formuláři, nic to nepošle, až na konci prostě to odešle ty zmenšený obrázky, prostě jako bez problém. V tom tutorialu je ukázaná spolupráce s tím, když máš data, jako, že je to file, který je uložený jako JSON, mm-hmm. na čítání přímo z toho fileu, takže když nahradíš ten file vlastně na mě. Přesně, no. Není to a jako... doporučuji ten tutoriál, jestli se toho neprochází, co se mě tam se bomba, je to rovnou s testama. A já jsem nikdy neviděl testy v JavaScriptu, takže je tam rovnou nějaký framework, já si nepamatuju, ale Jasmine. To je právě to, že jakoby Angular je od začátku dependency injection kvůli testování. Jo, oni mají asi 1500 testů prostě, který jako na tom jedou. On Miško Hevery, což je hlavní jakoby ten strůjce, on je strašně známý v Java světě, on léta prosazoval prostě testování v Javovém světě a říkal, ty, že my tohle umíme, my to napíšeme i v tom JavaScriptu. A prostě tenhle nový vybudoval ten framework tenkrát v Google taky kvůli tomu, že on to měl jako nějaký sidepack project, takový mají pátky volný, můžou stíhat na čem chtějí. A on to takhle napsal vlastně a přepsal potom nějakou jejich feedback aplikaci, která byla v GBTčku, nebo jak se to jmenuje, to je jejich, že jo? A měla asi 10 000 řádek, no. No a potom v Angular měla 1000 řádek jenom, jo, prostě. A fungovalo to úplně stejně. Jo, takže prostě tím přesvědčil Google, že do toho vrazil peníze. Teď jsou vlastně asi 4 vývojáři na full time od Google, kteří dělají ten Angular. Podle Vojty říkal, že mají asi 20 aplikací v tom, většinou interních na testování Chromu, něco na YouTube, jo, prostě různý takový, většinou interní věci, není to jako moc veřejný. Ale je to kluk, který jim strašně usnadňuje práci a jsou to i devoty frontendy, jo, backendy oni mají furt v Javě. My třeba jako u nás, co dělám Jobs.cz, tak my je máme v PHP nebo taky v Javě právě. My kombinujeme dost často oba, takže jakoby proto se nám líbí, že my děláme ty frontendy v tom JavaScriptu a když potřebovali bychom vyměnit ten backend, tak jako není žádný problém. Jo. Že my třeba máme tu část jakoby v PHP a teď tam máme část, která je v Javě, tak se toho nebojíme, kluci prostě udělají restový API v Javě a bude to fungovat jako prostě úplně stejně, jako nemáme s tím žádný problém. Jo. Naopak právě jsme se teď jakoby děláme na nový verzi, co jsem říkal, tu Beta Jobs, aby to bylo HTML 5 prostě a to, aby se s tím dobře dalo dělat a možná musíte vyfakovat i E6 a tak, jo. Sedmička jakž tak, jo, a potom, protože se omezujete, že jo, jak potom nad tou osmičkou už to jde skoro všechno, ale třeba po ořezávání v tom Canvasu taky je, myslím, i v osmičce je problém, že musíme na server poslat kvůli tomu extra request. Jo a tak, což normálně ostatní Chrome to bylo bez problémů. Doporučuji právě třeba, když, já nevím, jestli se zajímali i o jiný ty frameworky, tak třeba Empress, prostě JavaScript, MVC, Backbone, jako oni jsou všechny docela dobrý, co jsem takhle na ně koukal, ono jich je teď tak 15-20, prostě jo, je jich hodně. Ale většina se drží toho klasického modelu MVC, že máte nějakou šablonu javascriptovou, jo, už data v tom javascriptu a teď se to kompiluje. Nějak prostě někdy s tím trochu bojujete, já jsem třeba s Backbone bojoval, že my máme XSLT, tak jako ty šablony ještě jako psát v šablonu, šablonách a tak, jo. Jo, tak to byl trochu problém občas a tak. Takže s tím byl ten Angular, to řeší za vás, ten má vlastní šablonovací systém založený na atributech, jo, takže jako to nekonfliktní právě třeba s XSLT, protože to jsou prostě v jiném namespaceu atributy, není to problém. A plus samozřejmě dají použít i data provider, teď jakoby to data pomočka něco, že jo, takže to v tomhle opět není žádný problém konfliktní to. Výhoda jsou vlastní ty widgety, protože potom vlastně v tomhle tml máte jenom, já nevím, vlastní. Jako třeba máme lmc.dvojtyčka, já nevím, upload, jo, a konec. A to je všechno, co máte v té template, jo. Všechno ostatní prostě máte v tom modelu, nebo to v tom widget is. A samozřejmě všechno píšeme testovatelně. Takže v Jasmine jsou všechny testy, a potom my používáme, jak tady mluvil, to jsou unit testy Jasmine, jo. Mají jako ten BDD framework, behavior, ale píšou se v tom jak ty, a tak v tom my máme jakoby unit testy, a potom máme ještě end-to-end testy, které se pouštějí přes JS test, jmenuje od Google, je takový, že
spustí browser a jakoby kliká se v něm. No a to, to je trošku jako pomalejší, ale fakt to jako proklikává. No a to chtějí ještě kluci teď nahradit. Jmenuje se úplně nový projekt, asi 14 dní zpátky. Jmenuje se to Testacular, jo, a je to na Node.js. Vlastně jakoby taky headless browser, ale na Node.js, který vlastně to prokliká jakoby taky end-to-end testy. Jo, akorát potřebujete bohužel Node.js, jo, na to testování, ale nepotřebujete browser už, protože tam on ten dom umí postavit sám a pracovat s tím už kompletně tam jako problémy. A ty šablony ještě v tom Angularu, ty jsi určitě nějak, to je jako, že si... No to bylo pět normálně má, a to mám jako, a to máš atributy. A nebo tady třeba, já znám Cruiseru šablony, a to jsou jako externí soubory, které se nějakým způsobem pak zkompilujou, je z toho JavaScript, že to je klasický dokument write. A... Ne, tady to jako může to být, samozřejmě můžeš to mít v soubore, když mít partials, jako odpočítat. No. Třeba jakoby výučka a takové věci, to všechno samozřejmě jde taky, ale není to tak, že by se to kompilovalo jako v Clojure. Jo, protože Clojure je přece jenom o level víc, ještě v tom, že ti zkompiluje jenom to, co opravdu potřebuješ a tak. Ten Angular je třeba poměrně velký, my jsme to zkoušeli na mobily, když jsme v tom napsali i mobilní aplikaci, tak přece jenom to je velký na mobily ještě, jo. On má nějaký 35 kg, ale na ten mobil je to zbytečně velký ještě. Jo, a taky ale právě přemýšleli o něčem, jako je ten kompilér, nebo možná, že časem udělali, aby se dal použít ten kod toho, aby se opravdu tam dalo jenom to, co ta aplikace jako vyloženě potřebuje, aby se nemusel táhat celý ten Angular, že taky všechno nepoužijete v té aplikaci, takže jako v tom by to šlo samozřejmě taky vylepší. Takže kdybych chtěl na to třeba používat Angular, tak si normálně udělám šablonu. Requireneš a normálně v šablonu něco píš, jenom připíšeš atributy a je to jednoduchý. Takže bych N atributů, ne těch tam jsou N. Tak N ještě přibydou ti k tomu, jasný. Takže jako, fakt jako strašně jednoduchý. Právě z nebe. Instalace vložení v skriptu. No, přesně. No, no, no. Fakt je to strašně jednoduchý a přesunete psaní na ten frontend a pokud máte jako v týmu, prostě jakoby toho kodera javascriptovýho, jim říkám spíš frontend vývojáře, tak se dá jako dobře rozložit prostě to, ten, kdo dělá backend, ten, kdo dělá frontend a ten frontend nějak si nepřipadá, že nic nedělá, jakoby, že jenom dělá to kódování, jo, že fakt jako může dělat plnohodnotnou aplikaci, která funguje na mob, proti mobům klidně a prostě fakt jako udělá hromadu práce. A pro ty uživatele máme jako na to skvělý feedback, že prostě je to jako perfektní. Jo. Že tam máme nějaký testy na vejšky, když chcete jít na vejšku, tak si můžete u nás udělat teď testy se SCM, jakoby vyzkoušet, jestli vám člověk dostane a celý je to v tom Angularu právě napsané. Takže jednoduchý člověk a to nezdržuje, nedělá to request, prostě to jediný request je, když se přihlásíte, natáhne test a request, když ukončíte test. Jo, prostě. Ještě tam musí být teda, aby vydrželo přihlášení. Přesně na začátku nebylo, já jsem si to zkoušel. No, někdy na začátku. No, to mě to vypadalo. Takže my jsme vždycky jenom klikli a ukončit. A nenapadlo nás zkuska jenom půl hodiny, než jsme měli extra funkční test, který jako dojel těch 30 minut, jakoby, a tam se na to taky přišlo právě, že když tam nevydržela ta sešna, tak jsme tam šli na ten pík, jako, který drží to spojení. No. To je jako to, že už potom jako člověk si říká, no jo, vlastně to už je, protože máme ty sešny, ono by tě to normálně udrželo, ale my máme sešny právě 30 minut, jo, takže ono nějak tak závisí, jak dlouho se předtím přihlásil a jen tak někomu to prostě jako stačilo, že se přihlásil a šel hned dělat test, tak mu to vydrželo, jo, že ta, protože máme zrovna 30 minutovou tu ten timeout, jo, takže prostě bylo docela... To jsou by co věděli, že? No, nevěděli v testu. No. Jo, ty, co to věděli, docela dobře nevypršeli čas, tak jako ty byli asi v pohodě, ale... Já jako to... Já jinak jako právě pořádám meetup, jakoby s tím Vojtou, bude... Měla by být 2.5. by měla být v e-klubu přednáška od něj, docela pěkná, kde bude říkat asi novinky v té jedničce, prostě co to umí a podobně. On v prosinci tu byl Miško Heveri přímo, ale ani já jsem nevěděl, že tu je, a oni si dívali, že tam skoro nikdo nepřišel. Jsem říkal, ty, tady jako skoro nikdo o tom neví a jako potom se dívali, že tam nikdo nepřijde, takže proto se taky snažím trochu pomoct tou propagací, protože samozřejmě, když přijde, nikdo mu tam nepřijde, si říkal, tady o tom nikdo jako nemá zájem nebo tak, jo, takže to se snažíme.
A právě si myslím, že právě nějaký ten praktičtější workshop bude mít takovou tu zadní místnost tady v Hubu ten pátek, 4. když to bude, tak aby si každý přines komp a buď to si tam dá ten funket a bude si s tím hrát, bude tady mít lidi, kteří mu s tím budou moc poradit, a nebo přinese nějakou vlastní aplikaci, třeba napsanou v té 09. A bude se ptát na tu migraci a podobně. Jo, my jako teď připravujeme nějaký nový věci na Gipsy, tak a máme tam docela velkou aplikaci, tak se budeme ptát třeba Vojty, jak to projektovat, jako hodně velkou aplikaci v tom Angularu. Takže takhle, no. Nějaký dotazy, nápady, co byste chtěli vidět? A ten Angular ještě, to je, nebo já to tak jako že jsem s tím nevšel moc o styku, tak mi přijde jako, že to je o těch šablonách, o tom data bindingu, procesním a tím to končí. No, jsi tam hodně o tom dependency injection, jo, ještě všechno testovat, jo. To je jako na tom fakt super. Ale nějaký mi jako knihovny, který by mi třeba jako resize ten obrázek nějakým To opravdu je framework, jo. To není opravdu jakoby UI komponenty tam žádný nejsou, jasný. Samozřejmě. Jo, opravdu je to, že máš to MVCčko a že se v tom píše fakt jakoby v tom nete prostě, jo? Že máš fakt si ty modely uděláš, ty kontrolery, máš tam ten pořádek, otestuješ si ty kusy, fakt je to jako super, že to není takový to hackování jQuery, kde on to, jo, samozřejmě, když píšeš Google Closure nebo mě, v tak dobrým frameworku, tak teď to dává taky, jo. Ale samozřejmě počítáme s lidma, že většinou dělají jQuery a to prostě jQuery ti to nedá, to je jenom DSL a prostě lepí to všechno do globálního spaceu, což je hrozná prasárna prostě, jo. A jako potom se to všechno popere nejlíp, ještě když toho tam víc kombinuje. Jo, tady je prostě jasně definovaný space, mám to tam nějaký to, můžeš si ho měnit, jo, všechno to běží zapouzdření, prostě bezpečně, jo. A tak, jo, že tohle kluci hodně řeší, prostě, aby ty skoupy byly dobře vyřešeny, prostě, aby ty kontrolery si to držely, jo, a všechno. Pak je to pěkný čistě udělané. Takže lehký framework, oni tam jsou, nejsou žádný, jako, třeba v tom Clojure tam je spousta takových knihoven, které mi pomůžou uploadovat soubory, či nějaký framework, To tam není. Ale není problém to tam použít, jakoby, jo. Právě není problém to použít jQuery pluginama. Takže právě to je docela výhoda, to, co my třeba používáme hodně. Že jako právě chceš upload, tak si vemeš nějaký jQuery plugin a zkusíš ho použít. Potom přijdeš na to, že to má tolik chyb, že si to radši přepíšeš. Jo, jakoby jak jsme dopadli my třeba, jo. Když to chceme mít hodně jako vymakaný, tak si to nakonec přepíšeš, jo. A tady to zase dává jako jiný věci, že si to v tom dobře píše a napíši si to testovatelně. Jo, i jQuery plugin, tak já nevím, třetina, pokud vím, jestli má testy, jo, to je prostě jakoby, a když potom na to chceš spolíhat trošku, tak fakt je to blbý, jo, to je jako, jo, a my třeba jakoby jsme měli problémy třeba přes naše ptávače, jo, fakt v těch automatických testech, jo, že prostě nebyli schopní, protože to je prostě jQuery někde tam vrstva někde, jo, a nebyl schopný jenom prostě dát šipku dolů, prostě kliknout na to, dát jako by a tak, jsme to právě hackovali, taky jako jsme tam se třeba nějaké jíčko, aby se to byl schopný ten testovací tool, jako je Selenium a tak vůbec přes to dostat, jo, třeba. No, takže tohle jako se líbě řeší a právě mě tu testovatelnost mají na prvním místě. Pak to mají jako spolehlivý a díky tomu třeba i ty verze, že máme jako ty mezi verze vlastně, jako nemáme s tím problém ani na té produkci, prostě běhá to spolehlivě, dá se na to spolehnout. A je to podle mě velkou mírou tím, že to mají prostě plně testovaný, jo. Fakt jako 15 testů a jako šíleně na to makají. A na i to open source je to GitHub, samozřejmě, takže můžete libovolně jako to přispívat taky a podobně. A nějaké jako ještě další projekty, které by na to měly? Který bych se mohl třeba inspirovat na GitHubu vůči něčem? Nevím, právě. Bohužel právě to právě o to, že ta komunita je poměrně malá. V konferenci je tak 10-15 aktivních lidí. Jo, to tě primárně to táhne na uvoní. My tady máme nějaký projekty na tom, ale jako by ono to není moc starý, takže jako by, takže bych pro to. A teď teprve s tou jedničkou, oni chystají nový web a propagaci a tak. Takže jako doufáme, že chceme právě do toho také přispět trošku. Myslím, že to má smysl a
My chceme, aby u nás lidi v tom dělali, chceme další lidi, kteří v tom u nás budou dělat. Protože lidi, co se o to zajímají, tak jako říkám, jim dáme práci u nás, protože taky třeba další lidi, kteří v tom budou dělat a podobně. Protože si myslíme, že jakoby jedna věc jsou prostě jakoby mít framework, který řeší všechno, anebo takový jako pokročilý, ty jako mávnete prostě ty šablony a tak. No, anebo právě, co já vím z té naší enterprise sféry, kde ne, teda takové věci nepoužíváme moc, tak prostě jdeme tím, že máme nějaký frontend prostě a backend a dost to jako oddělujeme, jo. Takže i jako nám vyhovuje, že budeme mít javascriptový frontendy a backendy, prostě PHP, Java, časem třeba Node.js taky, jo. Myslím, že jakoby za pár let to stejně skončí, všechno bude v javascriptu, jo. Frontend i backend. Ušetří to lidi spoustu peněz. Jo, když jste jeden kód, už je tam i tam. Ale tak třeba to bude jinak úplně. To člověk může. Ale protože JavaScript je ten nejhorší a nejhloupější, proto vyhraje, že jo? Prostě tak to občas bývá. Tak počkejte, jestli jsme nepřetáhli, ne, ještě 10 minut. Tak je to dobrý. Já jsem na tom nejhorší narazil, ale to chtěl jenom zpátky, ale na tím jsem právě našel úplně. No. Protože klasických webových aplikací je de facto správně, jestli mluví. No. Tam právě, když začneš řešit ty data, no, já, nebo když si nějaký ty funkcionality, já jsem po těch MVZčkách šáhnul v té době, když jsem chtěl, aby mi ten JavaScript framework řešil to brouzdání v té historii, aby tam byl ten support, abych se o to moc nemusel starat, no a abych tam nějak reprezentoval ty data. Nechtěl jsem jakoby jQuery na tohle, to je jako fakt nepoužitelné. Takže nějaký lehký, já jsem tenkrát šáhl po tom backbone, tam se mi líbilo, protože já programuji i v Ruby, tak že šablony byly IRBčka, jo, takže jsem jako s tím byl jako v pohodě, ale potom jsem začal tady i v šabloně a tady to, jo, a to potom jako ta šablona roste, jo, tady vidlička, tady vidlička. A v tom Angularu to nepotřebuješ, protože tam prostě vidlička uděláš tím, že zavoláš funkci, jo, která rozhodne, jestli se to má objevit nebo ne. A už to řešíš v tom kontroleru, už v tom modelu, jo, a tam jsem to musel řešit zpočátku, což bylo zbytečný, jo. Strašně, já jsem původně třeba měl řešení, tam byly jakoby tři taby, měl jsem tři šablony v tom Angularu, protože tam byly nějaký jiný menu za nějaký podmínek, no a jak jsem to začal vyvíjet, jsem to navrhl jako tři šablony a to jsem tady si předával nějaký parametry a tak. Potom jsem zjistil, že vlastně to všechno můžu zahodit, že mi stačí jedna, jenom jsem tam přidal nějaký optiony, prostě, který si z kontroleru tahali ty data, které to potřebovalo, aby se to správně natáhlo. Úplně v pohodě je ta malá šablona z toho zbyla, jako perfektně. Jo, widget na čas, widget na zobrazování těch výsledků hotových, jako pohodička. Ten kód se strašně jako svrknul, jo. To byl asi největší důvod, že se to dá testovat dobře, ty testy se fakt jako píšou bez problémů, pokud jste ještě zvyklí, tak oni, ty testy se pouští z command line, tak jinak chcete ani browser, což je jako super, já tam mám watcher, že uložím a ono mi to tady pustí v konzoli ty testy sami, jo, něco jako je live reload pro weby, nevím, jestli znáte, že já taky v tom ide, že ho edituju, uložím a ono mi tady reloadne sám ten browser. Že nemusím vůbec to, no, to je šikovný, takže Watcher funguje podobně, ale na command line, že mám dole prostě tu konzoli a tam je ty testy pouští neustále při každém saveu, takže to je jako šikovný a oni jsou taky rychlí jako v té command line, jo, když se na tím dělá ten dom, to je pak jako krásný, no, tam prostě nějaký takový toho 60, do stovky testů, prostě to byla vteřina, krásný, teď jsem to dodal, a jsem zapomněl. Jo, dobře. A jedu dál. Jako fakt je dobrá práce s tím. A když si to člověk zvykne takhle psát, jako fakt krásně. No a právě výhoda, když si člověk napsal model, ten si otestoval a vlastně ještě neměl vizuálně tu aplikaci vůbec hotovou, jo. Což je jako perfektní. Já jsem řešil právě, jak data v JSONu reprezentovat v tom kauči, jo, jak to udělat a tak. A už jsem si mohl JavaScript, nějaký debugy a už jsem si hrál s těma datama tou JavaScriptovou aplikací, ještě jsme ani neviděli, jak to graficky bude vypadat. Jo. Ale věděl jsem ty data, když jsme
nějakého dodavatele a tak, který s tím hrál předem a tak. To je jako super. A dělal by si v tom třeba, nevím, úplně trochu validaci formulářů JavaScriptovou, nebo to je už takový trochu kraj? Jakoby, ty když bys mu pokročil ten formulář, jasný, tak ten už tam bych udělal. Validace totiž je strašně jednoduchá v tom, že to tam je jako vlastnost atributu třeba. A i ty hlášky se dají tam udělat jako právě v ng, já nevím, errorlook, jo, a prostě takhle my to tam máme a máme standardní a hlášky a ještě tam ten hint třeba a je to, jakoby to napíši do těch atributů, co se má kdy vyhodit, když error, tak tohle má to error funkci, která prostě se tam udělá a tak, jo. Takže to už je potom o tom, jak navrhovat třeba v tom Angularu ty widgety a tak. A to samozřejmě trošku pokročilejší, to bychom mohli probrat, když na to mít. Takže třeba my to děláme nějak, ale možná, že třeba to není úplně ideální, tam se můžeme bojit, to nebude problém. No. Když tak se zkuste podívat, sledujte mě, když tak na Twitteru, já o tom budu tweetovat, na blogu jsem o tom psal, tam mám nějaký formulář, kdo chcete, tak ho vyplňte. Tam je, jako máte zkušenost a to, abych měl ty lidi, jakoby, kteří se tam chtějí zúčastnit a tak. Máme bohužel omezenou kapacitu, asi do 20 lidí maximálně se tam nic nevejde. Ale každopádně můžete přijít na tu přednášku, která jistě bude zajímavá. A tam asi bude bez problémů. To bude nějaká velká posluchárna na ČVT, takže to jako nevidím problém. Se tady jdou stovky lidí a určitě tam tolik nepřijde. A samozřejmě jakoby si myslíme, že jakoby v dalším roce třeba nebo tak, když bude vidět, že zájem, tak jakoby bude ten problém jako udělat na to něco většího. On se Vojta tomu brání, ale právě já jsem chtěl udělat celodenní akci, jako to, že říkal, že jako tady nebude dost lidí, ale budeme rádi, jako když jí 10 přijde, jo, a tak. Takže proto jako jsem ho nedonutil víc jako než na tu večerní akci, jinak jsem plánoval právě na sobotu jako předtím, že by se tady jsme zabrali jako je poslední sobota prostě podobným stylem, že by se to udělal na ten Angular. Kdyby on něco řekl, já bych řekl něco o tom, jak my to používáme a prostě potom, že by se tady sešlo. Prvních 5 minut.